Takže ahoj YouTube, dneska si povíme něco o tom, jak opravit tohleto bourací kladivo a jak opravit i tenhle ten vrták. Myslím si, že oprava tohohle vrtáku se vyplatí, protože je to 80 mm široký vrták a stojí okolo 9000, protože asi 1,20 m dlouhý. Takže si myslím, že se určitě vyplatí do něj nějakým způsobem zainvestovat svůj čas a dát si s tím tu práci a opravit ho. O tom budu mluvit až jako o druhý věci, nejdřív budu mluvit o tom kladivu, protože tyhle ty dvě věci, tyhle dvě moje opravy spolu úzce souvisí. Nejdřív řeknu nějakou historku, jak to bylo, a samozřejmě do videa vám budu promítat i ty fotografie z toho, abyste měli nějakou představu, jak to všechno vypadalo. Není jich moc, ale lepší něco než nic. Když mě vykradli, jak už jsem říkal v úplně prvním videu, tak jsem potřeboval sehnat si nějaký vercek. Takže jsem si od kamaráda půjčil tohleto bourací kladivo od Boše. To původní, který já jsem měl, tak bylo o dimenzi větší. Ale tohleto je taky v klidu, i na tu 80 vrták se s tím dá vrtat. Takže jsem si od něj půjčil tohleto, jenže kámoš to měl doma docela dlouho a nějakým způsobem s tím jako nefungoval a nevěděl, jestli to jede. Jako mělo to jet, ale já jsem si to teda od něj půjčil. A od jinýho kamaráda jsem si půjčil tenhle ten vrták, tuhle 80. Přijel jsem s tím na stavbu, potřeboval jsem vyvrtat díru, blbec jsem si to nevyzkoušel, vrazím to do toho a samozřejmě vrtačka se normálně točila, vrčela jak měla, nevydávala to žádný divný zvuky, nic, ale nefungoval příklep. Ten vrták prostě nevrtal, jenom se točil, ale nebouchal. Jo. Říkám, dobrý, tak to je prostě hezký, tak asi bude něco v kladivu. Tak jsem začal pídit po internetu, čím by to mohlo být. Na internetu mi poradili, ať to rozeberu, že tady jsou vlastně takové tři části v tom kladivu a každá ta část má na sobě těsnění. Všechny ty tři těsnění, ať to celý rozeberu, a když tam nic jiného nenajdu v tom za chybu, rozebírá se to vlastně takhle tady se odšroubou tyhle ty šrouby, jo, celý se to prostě takhle vyrazí, rozebere, začíná se tady tou hlavou a tak. Když tam nic nenajdu, ať určitě vyměním ty tři těsnění na tom. Tady jsem to celý rozebral, vůbec nic jsem na tom nenašel za chybu. Takže jsem objednal těsnění, samozřejmě tady uvnitř ještě v tom těle, tady je vlastně mechanismus a tady v tom madle je vlastně schovaná elektronika. Mě zajímal jenom ten mechanismus, protože elektricky to samozřejmě jelo. Tak jsem to celý rozebral, nic tam nebylo, dobrý, objednal jsem tři nový kroužky, tři ty těsnění do toho. Samozřejmě to docela dlouho trvalo, než to všechno přišlo, takže mi to leželo rozebran v obejváku asi 2 týdny. Rozebral jsem ty kroužky. Objednal jsem nový těsnění, protože když se to celý rozebere, tak je ideální to celý všechno otřít a pak se tam musí natlepat nový těsnění. To těsnění stojí docela mastný, já nevím, jestli stojí 1000 korun nebo kolik, a celý se to tam do toho vlastně vypleská, do všech těch součástí. Vyměnil jsem všechny tři těsnění a zjistil jsem, že když jsem do toho zase zpátky znova dal ten vrták, že to nefunguje. Říkám, dobrý, tak jsem psal na internetu mi poradili, že jsem akorát blbec, že to musí fungovat, že jsem tam musel něco přehlídnout. Dobrý, tak to se mi zdálo divný. No ale začal jsem špekulovat ten vrták, že jo. Na tom vrtáku jsem zjistil, že ta koncovka vlastně tady na tom vrtáku, která se upíná do toho sklíčidla, tak ta koncovka, tam je vlastně 5 drážek na ní kolem dokola. Jsou tam ze zhora, nebo z jedné strany jsou 3 takhle, takhle jsou tam z jedné strany 3 a z druhé strany ze spodu jsou 2 proti tomu ty drážky. Jsou různě velký a různě široký. No ale ty drážky měly tady, někde řeknu třeba v půlce té drážky, takovej, řeknu jako svár, ve všech těch drážkách. Říkám, hele, to je nějaký divný, protože u starého vrtáku to takhle nebylo. Tak jsem normálně vzal rozbrusku a jenom ten svár lehce jsem vybrousil. A dal jsem to zpátky do vrtačky a začal jsem s tím vrtat a samozřejmě normálně to začalo fungovat jako příklep. Po asi 2 minutách vrtání do betonu skrz vlastně jako podlahu jsem potřeboval se dostat z chodby do kotelny, abych tam vrtáhnul nějaký trubky od radiátoru, tak mi to normálně prasklo a celý tohleto, co se upíná do té vrtačky, tak se zlomilo. Říkám, no tak to je fakt skvělý, co teď s tím, že jo, takže díru jsme nevyvrtali, prostě tohle jsme dokončili až jakoby později tu montáž a tohleto, ale řešil jsem, co s tím vrtákem, protože samozřejmě první, co bylo, tak jsem koukal na internet a celý ten vrták, tato 80, stojí okolo 9000, tenhle 120 cm dlouhý. Říkám, tyjo, tak to je docela ranec a jelikož, jak jsem říkal, že mě vykradli, tak to jsem jako úplně zrovna neměl, jo, tolik prachu. Takže, co jsem udělal? Zkusil jsem tenhle ten vrták opravit.
Normálně jsem si vzal rozbrusku, flexu, vzal jsem si nějaký kotouče. Je důležitý, když se do toho budete pouštět, tak ty kotouče si vzít různých šířek. Tenhle ten brusný je podle mě zbytečný si brát, protože je moc velký, ale na druhou stranu ho pak můžete i použít na zbroušení vlastně takhle toho vrtáku. K tomu se ještě vrátím. Takže když se ho vezmete, nic se nestane. A potom je důležité si vzít tyhle ty řezní kotouče, vzít si jich určitě víc s sebou, ale vzít si různý tloušky těch kotoučů. Oni se dělají různě široký, jsou i o trošku širší a tak. Takže určitě různý šířky těch kotoučů a vzít si jich s sebou určitě víc. No a co jsem udělal? Nechal jsem si tam prasklej kus a vlastně přesně podle toho prasklýho kusu vzal jsem si posuvku a měřil jsem si vlastně ty díry na tom prasklém kusu a pak jsem si je fixou načmáral takhle na ten vrták, jo, všech těch pět prostě takhle kolem dokola. Vzal jsem rozbrusku a začal jsem to vybrušovat. Vybrušoval jsem a vlastně jsem ten vrták furt nemohl dostat do té vrtačky. Pak jsem si uvědomil, že vlastně ten vrták je takovej konický, že se furt rozšiřuje. Čím blíž je vlastně tady ke konci, tak tím je širší a tady je užší. Jde to změřit i tou posuvkou tady. Nevím, jestli to uvidíte, tak tady vlastně končí ten můj brus a já tady jsem ho vlastně splošťoval, nebo jak bych to řekl, tak, že byl užší. Samozřejmě ten materiál je tvrdý, je to nástrojová ocel, takže jsem to brousil asi 3 hodiny a po 3 hodinách jsem to do té vrtačky furt nemohl dostat. Pak se stalo to, že už jsem to tam třeba i dostal, ale nedostal jsem to tak hluboko, aby zase fungoval ten příklep. Takže jsem se s tím normálně přestal párat. Ty drážky jsem udělal úplně brutálně obrovský. Jo, protože ty původní drážky, ty jsou daleko, daleko menší. Udělal jsem tyhle ty drážky fakt jako brutální. A normálně jsem si říkal, dobrý, hele, tak když se to zlomí, tak to prostě vemu a vyhodím a pak teprve budu řešit koupit toho nového vrtáku, to, že si pořídím jako novej. Neměl jsem co ztratit. Takže jsem to vybrousil fakt jako hodně, vůbec jsem se toho nebál, tady ta drážka v reálu je prostě poloviční, možná ještě jako menší, fakt jako hodně malý. No a nakonec se stalo to, že jsem ten vrták do té vrtačky normálně dokázal dostat. Počítal jsem s tím, že se to dřív nebo později zlomí. Ale s tím vrtákem jsem vrtal asi 3/4 roku a normálně to furt drží. Asi tím, jak je to prostě nástrojová ocel, tak to furt funguje. A funguje zatím i kladivo, který se nepoškodilo. Každopádně tohleto mi určitě ušetřilo těch zmiňovaných 9000, to, že jsem ten vrták takhle vlastně vybrousil. Jo, a což bylo super, že jo. Takže určitě, až budete mít nějaký problém s kladivem, tak si nejdřív zkontrolujte ten vrták, zkontrolujte si ten typ toho vrtáku. Abyste zbytečně nevyhazovali peníze za opravu a samozřejmě čas svůj za opravu tohohle kladiva, protože to není úplně laciná záležitost. Myslím si, že ani ty těsnění nebyly moc levné a to jsem všechno stříhnul potom. A určitě, když se vám ten vrták zlomí, tak nezoufejte, zkuste ho takhle nějakým takovýmhle způsobem opravit jako já. Já jsem bohužel neměl možnost, aby mi to někdo, řekněme, vysoustružil a udělal profesionálně tu drážku vlastně na konci toho vrtáku, takže jsem to prostě zvolil takovýmhle humpoláckým způsobem, rozbruskou, jo, a tohleto. Ale nakonec se to povedlo, takže i vám určitě doporučuji to vyzkoušet, nebát se toho, protože říkám, nemáte co ztratit. Pokud byste měli nějaký problém takhle s velkým kangem, s takovouhle velkou vrtačkou nebo to, tak mi klidně napište, můžeme se na to přijít spolu, pokusit přijít, co je tam vlastně jako za problém nebo není a nějakým způsobem to vyřešit. Určitě vám hrozně rád poradím v jakýchkoliv vašich otázkách nebo dotazech, takže klidně pište. Díky moc krát za shlédnutí, mějte se pěkně a hlavně ať vám vrtáček drží. Zatím, čau.